Martin maká. Já natáčím teď. Já. A tohle pídlo, tak to se nalepili teďka. Tohle mě třeba vybrat sama. Tady je vyhý úplně mládí vpřed, vole. Já to bych, mladší jsou lepší už. Mladí jsou lepší, no, co neděláš? Ty glizáda. Já jsem mu teďka zapomněl taky udělat, a to jde samo tady. To je ten naprogramovaný. Ne, já si jen pardel. Ale můžu dělat ty dělat. Lítej s tím dědečkem katolický. Ne, římskokatolický. Tam do toho rohu.
tě dám šesti. Jaká to dělají? Leď rychlá ne křidýlka, veveš se. Mně se to obohatilo, malinko přivřít.
bohatý od něj. No. Bohatý, má to bohatý. Ještě, že tam jsou ty uhlíky, ty vole. Uhlík je prdeli. Dobrý den. Vrtuj uhlíkovi. 15 to bylo jezdu. To je 15, no. 15 pí. No. Tento stojí 2400. Však my to, co máme na té extře. Ten má doma Pavel, tak 1800. To, co máme na té extře, tak 8500. Tam je ten 3V pro. Ale tady ta PTčko stojí nitr. Ale tam strašně, hej, něco tam je blbě. Nemáš jedno, jestli Dubaj nebo Dubaj. Máš volno, co na ploku před sebou, u pytla, můžeš lítat a dívej. Dubaj. Klidu. Ty vole, to dolíčne žádní. Klidu, běž od spodku v pohodě. Ty mám točí růž? Ne. Mě to chceš podle mě dobít, dal ještě kolo, ty vole. To já už si to toč, v klidu, máš posečený, v klidu. Tady trávu, v klidu. Máš podvozek, v klidu. Bo. Hola.